psací stroj, ale oni tam jsou takový polštářky, filcový a to už nežrali mluvit. Jo, to je můj první tenhle stav. Musíte často psát, aby ty moly utekly. Já vždycky řeknu nějakou větu a udělám pauzu, abyste si to mohli napsat. Výborně. Jste repetent nějaký. No, já to opakuju už právě, já si nestíhám psát ty poznámky, protože to opakuju pořád.